Přeji vám krásný den u dnešního vysílání na téma, jak najít vnitřní klid, vnitřní sílu, aneb proč nemůže těžká doba ve vašem životě skončit, dokud vám něco dává. Já vás moc vítám u tohoto dnešního vysílání, na které jste se hodně těšili, hodně jste se mě ptali a já se omlouvám, že začínám později, než jsem avizovala. Někdy to není úplně jednoduché to časově zvládnout. Každopádně jsem tady a pro ty z vás, kterým se tato hodina nebude hodit, tak věřím, že bude přínosný záznam z tohoto vysílání. Takže já vás ještě jednou moc zdravím. Počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. Napište mi prosím do komentářů, jestli mě slyšíte, jestli je v pohodě obraz. A za minutku bychom začali na téma, jak najít vnitřní klid a vnitřní sílu, což považuji za velmi důležité, pokud nějakým způsobem chce člověk žít v klidu. Takže ještě jednou vás vítám u tohoto živého vysílání, které probíhá z centra Prahy. Pevně věřím, že si to dneska užijete a že to pro vás bude mít přínos. Víte, člověk má tolik síly, tolik potenciálu té síly v sobě, že si to ani neumíte představit. Je to extrémně víc, než si nejenom dovedete představit, ale než si dovedete nějakým způsobem zvědomit, že to tak je. Člověk, který se pro něco rozhodne a který opravdu po té cestě jde, je vlastně nezastavitelný, nemá žádné limity. Víte, jedno jediné slůvko, složené z pár písmen, může člověka buď srazit na zem, nebo ho naopak zvednout, naopak mu pomoct. A každá myšlenka, každá emoce, každé sdílení, každé obětí nebo nějaké jiné láskyplné gesto může změnit něčí osud. Bohužel, úplně stejně tak, může nějaká urážka, ponížení a nebo něco podobného změnit osu také, bohužel k horšímu. Od tohoto se odvíjí, jestli my potom žijeme prospěšnou nebo neprospěšnou linku v našem životě. Stejně tak, jako můžete myslet na to, co nějakým způsobem nezvládnete a tím ztratíte klid i sílu, stejně tak můžete začít jinak. A právě o tom bude dnešní vysílání. Ono je nutné do takového jakoby jednoho rezervoáru spojit energii a sílu mysli, těla a duše. Ono se to velmi lehce říká, ale hůře se to dělá. Ještě hůře se to zvědomuje, pokud nějakým způsobem člověk na to není zvyklý tímto způsobem přemýšlet. Tak se pořád chytá a lapá nějakých vnějších vlivů, nějakých vnějších atributů a nechce se mu na tu cestu dovnitř, do sebe sama. Ono je nutné pochopit, že to, co vám chodí do života, vás nemá v žádném případě oslabit. Ať je to sebe horší, ať vás to sebe víc bolí, ať je to pro vás teď sebe víc nepříjemné, nemá vás to oslabit. Ten záměr toho zdroje je úplně jinde. Má vás to posílit. A posílí vás to přesně ve chvíli, kdy vy se rozhodnete, že překonáte tu vlastní slabost a začnete s tím něco dělat. Tato věta je velmi důležitá. Tu si zapamatujte, protože my, když se nacházíme v jakékoliv neprospěšné situaci, tak samozřejmě nemáme myšlenky na to, že by to pro nás mohlo být přínosem. Většinou z té neprospěšné situace, z té negativní situace, která nás zatěžuje, která nás bolí, čerpáme tu zkušenost
a vlastně se za ní ohlédneme až třeba několik měsíců nebo i let zpátky a pak teprve dovedeme někdy, ne vždycky, říct, co nám ta situace vlastně dala. A dokážeme zjistit, že pro nás svým způsobem byla prospěšná. Já bych dneska chtěla říct takové tři body, které jsou důležité na této cestě, a potom tři další body, které je třeba aktivně dělat, pokud chcete v sobě ten vnitřní klid a z něj vzlínající vnitřní sílu nalézt, protože bez toho se nepohnete v životě ani opíť. A pokud je scénář vašeho života nyní neprospěšný, tak takový zůstane. Nikdo jiný to za vás udělat nemůže, je to prostě vaše vlastní rozhodnutí. Samozřejmě můžete mít někoho, kdo vám s tím pomůže, pokud ale vy se rozhodnete a pokud vy budete dělat ty jednotlivé kroky. Takže pokud se ptáte, jestli má smysl něčí pomoc, tak vždycky má, pokud jste opravdu v souladu s tím, že budete muset na sobě zapracovat. První ten bod, který je poměrně důležitý, je překonání slabých myšlenek. To je bod 1. Prosím vás, přestaňte řešit, že se vám něco teď děje a proč. Přestaňte řešit, kdo za to může, kdo za to nemůže, kdo to zapříčinil. Přestaňte řešit neustále takové ty myšlenkové procesy, kdy se babráte v tom, jak je to hrozný. A začněte se koncentrovat na prospěšné věci. To je první a základní krok. Přestaňte se v tom babrat, protože pokud s tím nepřestanete, nemůže se vaše situace změnit. Se stejným myšlením dosáhnete pouze obdobných výsledků. Nemůžete udělat převratnou změnu se stejným myšlením a se stejným přístupem. Druhá věc, která je velmi důležitá, je start té vaší cesty. Ten může proběhnout právě teď, ve chvíli, kdy vy přijmete to, co je, plně to přijmete a pozor, zároveň se s tím rozhodně nesmíříte. To je důležitý, takže není to jenom o tom, že přijmete to, co je, to je ta první část, ale hlavně, že se nesmíříte s tím, co je, že to budete chtít změnit. Že budete chtít, aby to, co je, se změnilo v něco prospěšného, v něco, co bude a co vás nějakým způsobem naplňuje a táhne vás to dopředu. Třetí myšlenka je ozvěna zla, říkám tomu ozvěna zla. A je to vlastně o tom, abyste vy byli schopni si právě teď zvědomit, že máte v sobě plno negativních dezinformací, které do vás vkládali nevědomně rodiče a lidi, kteří se kolem vás v dětství a dospívání motali. My velmi často vidíme ozvěnu zla zvenku, to znamená, vidíme, kdo nám škodí, kdo za to může, kdo nějakým způsobem se k nám negativně chová, kdo nás ponižuje, kdo nás uráží, ale nevidíme, že si velmi často ubližujeme i my sami. A právě proto je nutný odhalit tu ozvěnu zla, kterou v sobě skoro každý z nás má, alespoň v nějakém malém bodě, alespoň v něčem. A je třeba si zvědomit velmi důležitou věc, že byste ze sebou měli přestat jednat tak, jak byste nejednali se svojí kamarádkou, nebo se svojí maminkou, nebo s někým, na kom vám záleží. Víte, my si dovedeme sami extrémně ubližovat. Dovedeme si neustále vyčítat, co se nám nepovedlo. Dovedeme si nadávat. Dovedeme se podceňovat. Dovedeme se denodenně zásobovat negativníma větama, typu to nedokážeš, to nezafunguje, to se ti nepovede. A ubližujeme si takto každý den, den po dni. A máme pocit, že to naše, jak se cítíme na nic a jak to na nás jako vypadá, vlastně naše není, že to jde zvenku, ale ono to jde velmi často zevnitř. Takže zamyslete se nad tím, jak moc si ubližujete a jak moc to, co si říkáte, je vlastně pravda.
a jak moc to pravda není a je to jenom dezinformace, na kterou jste si zvykli, která se stala vaším mylným přesvědčením. Máte ji v mozku usazenou, protože vám to někdo opakoval, někdo vás k tomu vedl a vy jste zvyklí to zkrátka používat. Takže to jsou takový tři body na začátek. Ještě jednou, překonat negativní myšlenky, postavit se na startovní čáru, to znamená přijmout to, co je, ale nesmířit se s tím. A za třetí, odhalit ozvěnu zla a najít jejího původce a začít s tím něco dělat. No a potom mám pro vás tři body, které jsou velmi důležitý, pokud chcete ten vnitřní klid a tu vnitřní sílu v sobě probudit, chcete je nalézt a chcete nějakou akci. To znamená, jak se k ním posunout. První bod. Konec teroru. Prosím vás, přestaňte se terorizovat. Odpojte ty zdroje v té vaší hlavě, které vám podsouvají, jak jste nemožní, neschopní, slabí, nevzdělaní, neskušení, nemáte dost praxe, nemáte dost odvahy, nemáte na to věk, nemáte na to Bůh ví co. Prosím vás, odpojte tyto sabotéry v té vaší hlavě, protože pokud to neuděláte, tak jste v sebe destruktivním nastavení a nikam se neposunete. Takže to je první věc. Odhalte je, klidně si vezměte papír a tušku a napište si negativní věty, kterými se nejvíc častujete. Věty, díky kterým o sobě pochybujete, díky kterým se ponižujete. Napište si to, ať máte přehled, na čem máte pracovat. Druhý bod je, začněte opravdu milovat svoje chyby. Já vím, že už jsem to v nějakém videu říkala, ale dělání chyb z mého pohledu znamená, že se učíte, že na sobě pracujete, že sbíráte zkušenosti, že ať je co je, tak jdete dopředu. Lidé, kteří se chyb bojí a tvrdí, že žádné nemají, ti stojí. Stojí jako stromy. Nikam se nehýbají, stojí na místě a stagnují. Takže pokud chcete vědět, že opravdu směřujete za nějakým vaším snem, pokud chcete, prosím vás, vědět, že na té cestě jste, tak je normální, že děláte chyby a děláte je často a nehroutíte se z nich. Zkrátka víte, že jste na cestě. To je druhý bod. A třetí bod je, naučte se vytvářet otisk budoucnosti. My velmi často v myšlenkách utíkáme do naší minulosti a vytahujeme z ní to nejhorší, co nás tam potkalo, co se nám nevydařilo, jak jsme zkrachovali, jak jsme nedodělali školu, jak jsme se s někým rozešli, to nám jde perfektně. Z té minulosti vytahovat tyhle výkaly. Vykašlete se na to. Pokud chcete jít dopředu, zaměřte svůj zrak do budoucnosti a začněte si vizualizovat svoji vizi. Je třeba si utvořit vizualizační film, okénko, mluvila jsem o tom v dlouhém videu, které má asi 3/4 hodiny, najdete ho na YouTube, pokud vás to zajímá. A naučte se si představovat to, co bude tak, jako by už to bylo. Je to důležitý, protože vy, když dokážete místo otisku negativních věcí z minulosti začít používat otisk budoucnosti, ve které by mělo být v tom otisku to, co si přejete, to, po čem toužíte, to, jak se cítíte, tak je to obrovský energetický nástroj. Je to opravdu síla, jak to funguje. Takže ještě jednou ty tři body na tu cestu. První bod, přestaňte se terorizovat. Odpojte zdroje a sabotéry ve vaší hlavě. Druhý bod, začněte mít rádi svoje chyby, protože chyby neznamená, že jste nemožní, že jste slabí. Chyba znamená, že něco zkoušíte a že jdete dopředu. A třetí bod, naučte se formou vizualizace vytvářet ve své hlavě otisk budoucnosti a vykašlete se na minulost, protože ta už není a nebude a nemá smysl vůbec se jí zabývat a stahovat ty věci, které se vám staly a nepovedly, právě do této přítomnosti. Takže já pevně věřím, že
se vydáte na tuto cestu, na tuto kouzelnou cestu, na jejímž konci vás čeká obrovské setkání. Setkání s někým, kdo od dětství bydlí ve vás. Jo? Představte si, že tam máte to vaše vnitřní dítě a když bylo úplně malé, tak se nenarodilo s negativníma myšlenkama, s pochybováním nebo ze slabostí. Narodilo se silný, když se něco učilo, třeba chodit nebo cokoliv jiného, nebo mluvit, tak to zkoušelo 100krát, 1000krát, 100 000krát dokola, pořád dokola, pořád dokola. Si bralo tu zkušenost a zkusilo to znovu a znovu a znovu a šlo dopředu. A dokud ten vnější svět a ti lidé, kteří ho obklopovali, do něj nezačali jako injekcí ládovat věci, které v tom mozečku se zahnízdily, tak to byla neskutečně silná, jedinečná a originální bytost. A tou jste pořád, stačí jenom zase najít. Pevně věřím, že vám k tomu budu dobrou průvodkyní, že tady na stránce Detoxikuj život najdete hodně inspirace. Jsem moc ráda, že jste tady a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.